fazer. Lerni. Lerni. Šikuleček šikovnej, šikuleček šikovnej, výborně. Ale sedí. A? Kem? A? Noze. Ano, paša, budeme ven? Jo, budeme se projít. Výborně, šikovně. Přestaň se točit jako debil. Ne. Tak, paša. Ne. Tak, obyskuj. Nedělej to. Obec. Pomalu, pomalu. Sedni. Hej, sedni. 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 Poslouchej, sedni. Ano. Ne. Pomalu. Málo. Tak tam pak budeme teda do toho parku.
Labrador. Labrador není černý, ty, ale k more. Thank you.